Kapitola sčítání 7, plus, odčítání 13, minus, strana 6, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. A máme zde písemné sčítání a odčítání. Takže než se pustíme do toho nového velkého pergamenu, kde nám Matýsek něco vysvětluje, zopakujeme si, jak je to se sčítáním a s očítáním. Co říkáme při sčítání? Kdo mi to napoví? Už to slyším. Plus. Co říkáme při písemném odčítání? Ano a. Kolik je? Výborně. Tak si zopakujeme sčítání. Sčítání počítáme ze spoda nahoru. Sedm plus dvě. Rovná se 9. Počítali jsme jednotky, tak výsledek zapíšeme do sloupečku jednotek. A pěkně jako vojáci. Tady máme jak sloupeček jednotek, tak desítek. Takže musíme začít odzadu od jednotek a potom budeme pokračovat k desítkám. Takže nejdřív ty, sed, ty jednotky 7 plus 2 rovná se 9, a nyní desítky. 0 plus 1 rovná se 1. Obdobně odčítání, jenom tady říkáme něco jiného, ale počítáme zase ze spoda nahoru. Dvě. a kolik je 3? 1. I u odčítání nejdříve počítáme jednotky a potom desítky. Takže nejdříve ty jednotky. 2. A kolik je tři? A jedna je tři. Teď desítky, nula a kolik je jedna? A jedna. Můžete si to ještě vyzkoušet tady na těch třech příkladech, ale my se podíváme, co nás to tady ten matý se chce naučit. Takže v první řadě nám opakuje, že toto je sloupeček jednotek, a toto je sloupeček desítek. Tak jdeme na ten příklad, možná, že na to přijdeme. 3 plus 9. 3 plus 9 rovná se 12. Dvanáct. Ajajajaj. Dvanáctka, ta se skládá z jedničky, tři. to je desítka, a dvojka jednotka. Ale tady vždycky mohu napsat jenom jedno číslo. Tak, Matýsko, jak to děláš? Aha. Ty jsi zapsal nejdříve jednotku, dvě do sloupečku jednotek, a tady jsi s tu desítku napsal malinkou. A tu desítku potom přidáváš do sloupečku desítek. A tam s ní počítáš. Jedna plus nula rovná se jedna. Ano, desítka patří k desítkám. Mm, už to začínám chápat. Tak, jedeme dál. 4 plus 7 rovná se 11. To je taky dvojciferné číslo. Takže zapíši nejdřív jednotku. Ve čísle 11 je jednotka 1. Desítku si tady napíšu maličkou a přidám ji k desítkám. 1 plus 0 rovná se 1. To vypadá zajímavě, už mi to začíná jít. Tak ještě jeden, dva příklady, aby to šlo i vám. Osm plus sedm rovná se patnáct, zapíši jednotky, pět, desítku si napíšu maličkou, přidám ji k desítkám, jedna plus nula rovná se jedna. Výborně, tak ještě jeden příklad, začíná mě to bavit. 9 plus 7 rovná se 16, zapíši jednotky, desítka k desítkám, 1 plus 0 rovná se 1. Tak, ukázali jsme si to a já zkusím ještě jeden. 2 plus 7 rovná se 9. Aha, to je jednociferné číslo. Tady je jenom 9, takže nic k desítkám nejde. Tady nic nebudu psát, to je obyčejný příklad. Tak pozor na to, aby vás nějaký příklad takhle nedoběhl, tak se do toho puste.